17 je, ne? Tak to je dobrý. A co byste rádi slyšeli? Povídejte. 17 je. Že ty jsi včera prčel? Jak se celý prostě. Co mám odpovědět? Co mám odpovědět? Aby to nebylo moc nápadný, abych se nepřiznal. No nějak to musí zapalit, že jo? Všechny debile. Jako vole, jedna nestačí. Pičo, ty jsi kokot. Pičo, však on tam byl, vole. Nepo mně, vole. Proč mi to říkal, vole, že to mám udělat, vole? Otevřu, vole. Ne, ty jsi to najebal. Ty jsi kokot. Cheat. Co tam mluví? Co mám dělat? Takhle. Do prdele! Jaké mám jinak teď? Are you kidding me? Pičo, já jsem vůl! No, tady už to znáš. Jo, můžeš nalákat, víš to? Hello there. Je tomu 2 vteřiny. Jo, takže teďka, kdybych proběhl, jo. It was at this moment that he knew. He fucked up. While carrying an object, hold space to throw it. Takže bridge a objekt se otevře, když podržím tohle. Co je, vole? A co je, pičo? Hello there. Pičo! Ty vole. Jona je z toho úplně fascinovaná. Je růžová. Jdi do cíli, ty cílo jedna vycílovaná.